Po konci první vlny koronakrize a dvou online konferencích jsme konečně chtěli tu na právnické, jenže. Konference ale bude online a ty si k nám a našim pozvaným hostům můžeš přidat. Klikni na Facebooku v události Reznišen z jiné příležitost a nebo rovnou na webu Chci vstupenku. Vyber si typ vstupenky, studentská a nebo na 32 let. V obou případech je jedna na oba dva dny. Pečlivě plň osobní údaje, hlavně e-mail, a pokud kupuješ lístku víc, tak doplň e-maily kolegu. Na e-mail vám totiž zašleme unikátní odkaz, kde se registruješ na workshop, coaching, osobnostní testy a nebo kariérní poradenství. V e-mailu taky najdeš odkaz na sobotní livestream, nastav si připomenutí. A o čem konference bude? Sledovat můžeš přednášky, rozhovory a debatu na téma Změna je příležitost. Přidej se k nám 28. a 29. listopadu.